Takže čau lidi, já jsem Tonda. Dneska tu je reakce na písničky. Takže dáme hned můj první song. Tohle je můj první videoklip v rapu. Sice se vám to moc nebude líbit, to já respektuju, ale dejte mi moc vás prosím šanci, docela mě to baví. Takže písnička moje první je Život je boj. To jsem to fyzicky i psychicky zažil, ale prostě člověk má dvě šanci si začít odnovat, postavit se na své nohy. Takže poslouchejte, když dáte lajky na Facebooku, budu moc rád. Tahle písnička, co teďka zaspívám, je Ale už zpívej. Realita bývalá a o životě to je pravda, i o mojí rodině to je pravda. Takže tahle písnička je jenom pro vás. Tak zpívej. No, je. Tak pojď. Jo, život to je boj, boj to je život. Já nesnažím tebe, ty zase nesnažíš mě. My nemáme se válce a zabili bychom sebe. Je. Ty se znáš s Barackem Obamou. Já se znám zase s Hanou Montanou. Ty jsi měl holky asi 50. A já už jim měl nejmíň 180. A tak můžu běžit mojí rodině. A zabiju tě si jenom sračka. Tak pojď, aha, jo. Jo. Mám svou rodinu, sami přátelé. Nejlepší kamarádi, to jsou jako bratové. Matka, otec hodně mi pomohli. A za to jsem hodně vděčný. Je to moje rodina a já je beru takové. Matka, otec, sestra, kamarádi. Potom známý mám je strašně moc rád. Když to neznáte, tak mě brzy poznáte. Byli jste kamarádi, ale to je pase. Dali jste u soudu a se po mně v pase. Je, aha. Ne, tak můj první song. Ježišmarja. Jo, to jsem už vlastně viděl. Čauky mňauky, já vás vítám u prvního videa. Dneska to nebude video, ale song. Tak 3, 2, 1. YouTube miluju, je úžasný, já na něm natáčím a taky se dívám na Attiho, Smusu a Portyho. Dávám komenty, lajky a odběry. Vážně. Jsem hrdý, že je YouTube, protože na něho můžu natáčet. YouTube je skvělý, mám ho moc rád. Tak ahoj, u dalšího videa nebo songu. Čauky mňauky, uvidíme se u dalšího krátkého songu nebo videa. Čauky mňauky! Čauky mňauky, čauky mňauky, čauky mňauky. A ty ho... Já se jim nechci smát jako... První rap song. God, ty vidět. Ej, 2016. Ej, holka. Hej, takže na krku mám píčovinu. Přeju na tvou show, ty si tak nahrál z baru. Venku je jak ve baru. 120 stupňů na max.
či. Já už vážně nevím či. A já ještě jednou nevím či. Jestli patřím tamhle nebo vedle. Buď půjdu k sousedům, anebo k tetě. Jo. Baby, chci se mnou show. Jo. Tak ještě jednou pro tebe, baby. Já už vážně nevím či ještě jednou nevím. Vidím všude chlapy, na krku mají tlapy. Kočiči. No nic. Budeme pokračovat příště. Ne, počkej, to musím slyšet. Ahoj, já jsem Terka, vítám vás u takové písničky. Další písnička bude za 10 lajků a jsem na Brachovo kanálu. On mě teď natáčí. Snad se budete bavit. Já jsem Tomáš a vítám vás u té písničky, jak říkala Segra, a tak, bavte se. Měl jsem ženu, neměla mě ráda, měl jsem druhou. A mě tam měla kamaráda. Pak jsem měl třetí. A tam měla kupy dětí. Měl jsem čtvrtou, chodila s mým dědou. Chodila s mým dědou. Měl jsem pátou, chodila s mým tátou. Za 10 lajků, nevím, nic. No nic. Už to ukončíme. Příště budou pranky, anebo tak, nebo songy, no. Takže zatím čau. Příště budou pranky, nebo zase songy. Čau.